Dneska budu v pet simulátoru darovat svoje pety. Ale aby to byla větší sranda, tak k tomu budu hledat Doors postavy. Za každou Doors postavu daruju nějakého svého peta. Nazar, kámo, co chceš? Sigmarbuga. Tenhle týpek mě vždycky prostě najde, já to nechápu. Samozřejmě budu moc rád, když zadáš lajčík a my jdeme na to. Tady to asi úplně všichni znáte, ne? Tohle je přesně začátek Doors a tady by měl být někde klíč. What? Proč tady jako není? Co? Je tady 27 morfů a já dneska najdu úplně všechny. Wow. Tady máme první Doors postavu. Boom. A hnedka máme tuhle. Počkej, děláš si prdel. To už je 5 hvězdiček. Vždycky najdeme minimálně 4 pety a bude darovačka. Počkej, a normálně to ze sebe můžete udělat. Tak to je ale mega cool. Já jsem teďka Doors postava, hoši. Já můžu dělat tady jumpscare. Jdeme dál, tady je jednička. Proč je tady nula? To nedává smysl, ne? V Doors není nula. Já nevím, co mám dělat. Hoši, půjdeme do té nuly. Doufám, že mě to nezabije. To fakt normálně někam jde. Tady je krucifix. To je za 400 robuxů, nebo za 300. Ty vole, tolik robuxů nemám, protože jste si pořád nekoupili můj merch na Jungle City týpek. Tady máme toto, na to musíme zatáhnout, tak se na to otevře. Jest to ten červený týpek. Jedna hvězdička. Juj. Ne, počkej, já jsem tu zavřený. Tak jdeme dál teda. Sedmička. Jsme v knihovně. Začíná to být těžší. Tady, vidím to. Jako docela podobný normálnímu Doorsu, musím uznat. Bereme. Víte, kuslivec je dost cenej, ne? Dobrý, máme teďka teda 3 hvězdičky. Už to vidím. Dobrý den. Počkej, to jak cený tohle? Jedna hvězda. No dobrý, máme teda 4 pety. A jak jsem slíbil, jdeme teda darovat. Ty vole, tady to úplně nafulovaný, hoši. 35 bilionů. Tady jsou totální přepaly, jsem čekal, že tady bude něco normálního. No nic. Tady třeba naházím něco do shopu. Mám docela rád party tigry, bohužel tady budu darovat. A to za jeden pouhý gaming, hoši, takže si vemte. Muffin už to tady vykupuje. A už tady přiběhli. Dobrý, první darovačka je za náma. No ty hošišmar, já jsem se tě lekl, ty vole. Wow. Kámo, takhle nemůžeš tady chodit, ty s tou kšiltovkou. Ty vole, měl by se zvoblit, když máš holou prdel. Normálně máš holej zadek. Kámo, tak tohle. Ještě si dal jumpscare. Ne, počkej, já to beru taky. Wow, tohle nevím, jak se jmenuje. Tady mám ještě jednu Doors postavu. To vypadá jak ta obluda z té knihovny, to je co jiného. Tohle vůbec nevím, co už je. To je jako co, počkej. Kámo, tak tohle vůbec nevím, že je v Doors nějaký andílek. Já jsem teďka osvícený. Takhle jako anděl bych měl přijít do pet simulátoru, abych konečně dostal toho Titanika. Tady se dělali nějaký brutální brikule, ne? Tady máme dalšího a to je bez ruky. Co mu udělali? No tak ten je hodně vykřivený. Dívejte, jak verkule, já jsem nějaká lampa, ne? Já normálně svítím. No a to jsem už tak easy našel další 4. Tak jo, jdeme teda darovat dál. Wait. On tady normálně nabízí safari ketky za 10 trilionů. Tak to je jiný raketák, to je jiný silák. Momentálně bych docela rád nabídl tyhle 4. Dáme klidně 5 party exolotů, taky za jeden game. Hoši, to vaše, berte. Já bych chtěl chodit tady na jiný server, protože takhle to všechno sežerou tady ti týpci. No, dejte si, hoši, dejte si, dobrou chuť. No, já už jsem zase tady, hoši. Tohle jsme celý prošli. Zde může svítit tady tímhle, že jo. Tady ještě jeden. Ty krásno, ale jsme ho tady nechali. To je co? To je ten kostlivec. Ty vole, to jsem si zrovna říkal, kde je. To je 5 hvězd. Co? Ty jo, a to je teda brutální. Ty vole, jdeme dál. Au, jsem se bouchl. No, momentálně jsme teďka v tom novým Doors. Ty vole, hoši. Já tady taky procházím. Počkej, on mě sebral životy. Hoši, cože? Ono vám to může sebrat životy, nebo co ten týpek jenom je po nás? Vezmu si toto. To jsou zuby. A kde je ten týpek? To je normálně killer. Dělej zpátky. Kámo, já si potřebuji vzít tohle jenom, jo. Máme dalšího morfa, paráda. Takže tohle vás tady dokonce může zabít. Takový špekounek, ty vole, no tak to je mega. To už je další lajna. Dobře, tak to bude teda další darovačka. Brambůrek, to je Čech. Dáme tady trader s bramburkem. Oh man, on mi tady nabízí huge party doga. Cyril, jo, dám ti něco free. Dobrý, poslal jsem mu tady 4 pety, je to tady pro pana Brambůrka. Výborný, asi pana bramburky. On se dostal semka ten týpek. Jej, tady mi dva týpkové zdrháme teda pryč. Takový špekáčci. Jaký má jumpscare? Normálně vás tady takhle drápne. Že se můžu schovat? To nejde. Proč to nefunguje, to je jenom otevřít. Počkej, já zkusím skočit tady na to okno, tak. Spadl jsem na prdel a jsem mrtvej. To snad ne. Oho, pane andílku, dobrý den. Jsme teďka v třetím patře a tady mám nějaký klíč. To je o té skryté místnosti. Půjdeme na začátek. Pořád mám ten klíč, ještě jsme nebyli tady vpravo. Počkat. Hoši, co je v 06? Bum. Ty vole, jsem se pelekl, jestli to nejde přítel. Dobrý, co je tady? Yes, to je ten scratch, ne? Jak dělá? Pst, to je úplně nechutný. Otevřeme toto, tady máme pavouka, vyskakovací pavouk. Wow, takový obluďák, super, toho si vyzkouším. Ty vole, to je něco jako rush. Nazar, kámo, čekuj tohle, ty vole, to je úplně obluďák. Jdeme zpátky, protože tady už je to teda vylidněný, vyčistěný a uklizený. Jdeme do 0 jedničky, tak jsem ještě nebyl. Co je toto? Tady to normálně,
Ty vole, jsem se lekl, blbečku. Tady to nemá rozflákaný, tady se teda nedostanete a můžeme jít semka. K čemu bude ten klíč? Mám pořád klíč? A tady kámo, jsi hodně škaredej, to musím říct rovnou. Yes, máme tady toho, to je rush, ne, tohle. Jinak tady má být další darovačka. Pardon, tak dáme darovačku teďka. Ahoj, free. Týpek mi tady nabízí free. Ty vole, počkej, počkej, kámo, já ti za to dám 200 mega. Nemusíš. Já chci. A spíš musím, kámo, je to challenge. Vezmi si to. Paráda, splníme tady další challenge. To je jaká lampa? Jednoukej týpek, to si vyzkoušíme. Nazdárek, kašpárek, jo, vypadám jak párek. Jdeme do 09. Tady ten klíč, výborně, já už jsem myslel, že to tady nebude. Yes, počkat, nebude nás tady hodit, doufám, ta obluda. Yes, tohle je docela dost cenej. Budeme lítat, když se udáme. Boom, yes, dívejte na tenhle morf, ten vypadá dost hustě. Takže jdeme dál, tady máme hnedka jednou, tak to je easy. Tak, to je tenhle týpek, toho si vyzkouším. Wow, jak vždycky dupe, ej, co by čubíte na zadek. No tak nemám kaloty, no. Tak si dáme toto, taková jednouka obluda, ale úplně hnusná, máme na břichu a oči. A my máme samozřejmě další darovačku, hoši. Party dogy jsme ještě nedarovali, takže tady dáme za jeden gemík. Hej, Joši, už se ženou, už se žene tady týpek. Kámo, nečuba, vezmi si toho čoklíka. To je jakýž zubáč, my už jsme pozbírali ty nejcennější. Ještě mi zbývají tady tři teda. No tady je to takhle úplně easy. To je Hagi Vagi? Tak to by mě nenapadlo, Dors Hagi Vagi, hoši. Boom, normálně tady chodí. To je nějaký speciální rush, ne? Boom. Yes, a tohle se nesmíme koukat. No a proč se na ní teďka teda díváš? Tak, máme další soutěž. Další by mohlo být, že někomu koupím pety. A já potom ty pety v další challenge daruju. Kámo, všechno to tady pokoupím. Paráda, vykoupili jsme to všechno a jdeme dál. Ale máme problém, hoši. Nám tady zbývá ještě jeden, já jsem ho nenašel. Kámo, tak tebe nemám, ne? To je zrovna ta obluda, kámo, kde jsi to našel? Tohle zrovna potřebujeme najít a ten týpek tady úplně flexí. Hoši, kde to je? Upřímně za mě je teda lepší tohle dor. Tam to bylo takový pro začátečníky. Jinak tam toho raše jsem prostě nenašel. Tady je brutálně moc těch morfů. Tady, když otevřeme jednu řadu, tak bude další darovačka. Tady něco svítí, podíváme se semka. Wait, teď tady nic. Yes, to je to, na co se nemáme dívat. Paráda. Máme teda druhýho morfa. Tohle, hoši, bude totálně hard. Nebude to vůbec randa. Počkej, tady něco vidím. Boom. Yes, hackersy. Tady vidím dalšího, vidím tady něco světelného. Yes, máme flame. To vypadá úplně jak rush, ale nějaký ohnivej. Počkej, tady ještě něco je. Takže máme další darovačku, ale já hnedka vezmu i toto. Boom. Yes, máme dva figur. Tady výkonnosti, poznal jsem to. 1, 2, 3, 4, ba. Hoši, máte příležitost hezky přivydělat, oni už tady čekají, co tady hodím. Tak, my jdeme dál, protože to zase vykoupený. Co máme tady? To je brutálně schovaný tornádo seed. Tady tak něco je, to vypadá knížka, ale není. Shade, super, máme dva. Tady něco zmraženýho, paráda, máme tři. Teď jsem toho našel brutálně moc. To je další seed. Nazar, kámo, nějaký tadyášek. Nazar, kamaríde. Počkej, kámo, jak jsi mě tady našel? Dobře, jdeme teda darovat. Máme tady nějakého Robloxáka. Free. Je to tvoje, já vím, že se mi to nevyplatí, ale je to pro tebe. Challenge se musí přijímat, noši. To je nějaký ochránce. Něco je pod skříní, já to vidím. Pavouk, ambush, máme ash figure. No dáme ještě jedno a dáme další darovačku. To je sopelné. Wow, lava shade. Já si co vyzkouším. Ty vole, čekujte to, hoši, tak to je mega cool. Ty vole, to je nabídečka. Kámo, hele, vezmi si tohle. Tady máš ještě 100 melcku, ať jsi spokojený. Ten musí teďka úplně nechápat, ten nechápe, co se děje. Mám merch. Kámo, jak to, že ho ale nevidím na tobě teda, co ty? Jsem čekal, že to bude teda těžký, ty hledat ty morfy. No nic, hoši, mějte se.